Tak to si pamatuju moc dobře. Moje reakce byla taková, že jsem dohrál koncert a měl jsem zmeškaný hovor od Martinka z tváře, dramaturga, a tak mu volám, co se děje, prosím ti, že jsem moc omlouvám a měl jsem koncert. A najednou mi řekl, hele, jako točíme show na Krause a že by si tam jako přišel. A teď v tu chvíli se začal samozřejmě smát. Říkám, dobrý, Marťas, a co vážně jako potřebuješ? A pak zvážnil a řekl opravdu, a že bych dokonce tu měl zahrát na živo. Takže moje reakce byla, že jsem tomu nevěřil. Pak jsem našel dokonce, až jsem našel článek, tak jsem tomu uvěřil, že opravdu sem jdu. Ale reakce je samozřejmě úplně nádherná, je to splněný sen. A vlastně rok jsem dělal na písničce, kterou tady dneska můžu v premiéře zahrát, takže je to velká čest. Netuším, na co se pan Kraus může zeptat, ale určitě, samozřejmě já viděl nespočet dílů téhle show, protože jsem velký fanda, ale mám samozřejmě trošku nervíky, protože vím, že pan Kraus je velmi umí se chytit jedné věci a do té tak jako rýpat, ale věřím tomu, že já mám podobný humor jako pan Kraus a věřím tomu, že si sednem a že to bude fajn a se hrozně těším. Ty bláho, kdybychom si prohodili role, tak bych se asi zeptal na recept takhle dlouhodobé úspěšné show, protože je to fakt velká stálice, nejen pan Kraus, ale i ta celá show v České republice, takže asi bych se zeptal na to, jaký má na to recept, no, protože je to unikát. Před natáčením se cítím opravdu nervózně, ale zároveň se těším a opravdu těch x dní, co to vím, tak nespím moc a jsem rád, že to je tady. Jsem rád, že tady můžeme zahrát naživo s celým sborem a s dechařima ve velký parádě, takže nervózní jsem strašně, ale užiju si to. Děkuju moc krát. Děkuju.